Ahoj, jmenuji se Tomáš Pektor, jsem jednatelem společnosti Greenforce. A Greenforce byla založena, aby vyhledávala a instalovala nejmodernější řešení fotovoltaických elektráren nejenom na českém trhu, ale do budoucna různě po Evropě. Ty panely jsou neskutečný, takže já jsem strašně rád, že vlastně tady jsme na místě, kde v České republice příběh AIKA začal. Na této instalaci je 39 panelů AIKO. Každý z nich má špičkový výkon 450 W píků a tyto panely jsou ze série NeoStar. Když jsme se rozhodovali o tom, jakou si pořídíme fotovoltaiku, tak jsme si vybrali panely od firmy AIKO. V současné době na českém trhu toto nabízela pouze firma Greenforce. Vybrali jsme si ty panely, protože vypadaly nádherně. K našemu velkému domu se nám neuvěřitelně líbily, protože designově byly fakt jako topově. Topově vypadaly, byla to špička, kterou jakoby nabízeli a je to velice krásné, vůbec to neruší ten dům, není to. Naše elektrárna, kterou máme na střeše, má 39 panelů a vyrábíme 17,5 kW. Je to super, protože vlastníme elektroauto a uvažujeme, že koupíme další elektroauto, protože jsme se snažili samozřejmě přistupovat i k planetě tak, aby jsme ji šetřili. A fotovoltaika je druh výroby energie, která tu planetu šetří a samozřejmě je to o tom, že dům potřebuje hodně spotřeby a těch 39 panelů nám tedy dává velice dobrou kompenzaci toho, co jsme odebírali předtím od energetických společností. A od té doby vlastně, co máme fotovoltaiku, tak jsme odebrali úplně minimální množství energie vlastně jakoby ze sítí, ohříváme tím vodu v boileru a dny u nás vypadají tak, když vyjde sluníčko, tak se začne pracovat, protože se pere, vaří, peče a nevím co všechno možný, protože když svítí sluníčko, tak samozřejmě té energie máme neuvěřitelné množství. No a když venku není moc hezky, tak odpočíváme a lenošíme, protože samozřejmě už máme hotovo. Nám vlastně jakoby ta fotovoltaika dává, takže za mě obrovská spokojenost, protože to pěkně vypadá, pěkně to pro nás pracuje a my to máme vlastně za minimální náklady.